Tak co, Jani? Jak ziskový byly tvoje projekty za poslední měsíc? Šéfe, já jsem stihl spočítat ziskovost jen 2 projektů z 10. Víte, jak dlouho trvá vyhodnotit jeden projekt? To máte Excel s cenovou kalkulací projektu, tam musíte připsat jména lidí, co na tom pracovali, pak musíte zjistit odpracované časy těch lidí, pak zase v jiném Excelu musíte zjistit, kolik těmhle lidem platíme peněz za hodinu jejich práce, pak tyhle hodiny musíte vynásobit počtem hodin, které odpracovali na tom projektu, no a všechny tyhle náklady odpracovaného času musíte sečíst, abyste zjistil, kolik vás ten projekt stál peněz, no a pak to všechno odečtete od celkové ceny projektu. A tak se dopočítáte ziskovosti projektu. A jak vyhodnocujete ziskovost projektů vy? Používejte Costlocker a budete znát ziskovost projektů na jedno kliknutí. Poskytneme vám ucelený finanční pohled na vaše projekty, klienty a lidi. Všechno v reálném čase. Costlocker.cz